Barunko, kdo bude pinkat? Jak to, že nespíme? Ty tady takhle sama hají a koukáš? Je, táto, bolí mě hlava z tebe. Jdi pryč. Táto, bolí mě hlava z tebe. No, co tam děláš? Ty máš pinkat? Nespinkat má... Jo, ty takhle na mě, jo. Takhle na mě budeš dělat. Co? No co, ty malá? Barunko? No co? Kdo bude pát? Co? Barunko? Báro? Baruško? No. A to jdi pryč, co po mně chceš.